deseti běžných lekcích a dvou lekcích prodloužených přichází na řadu lekce 13. závěrečná, které se říká od jak živa věneček. Věneček si málo kdy nechá ujít frekventant kurzu nebo některý jeho rodinný příslušník a tak nevelký sál Národního domu tento večer obvykle praská ve švech. Není se však čemu divit, vždyť mladí tanečníci předvedou, co všechno se naučili, navíc před očima příbuzných i tanečního mistra Waltra Alšeka mladšího s partnerkou a za doprovodu živého orchestru. A tak jim držme palce, ať všechno dobře dopadne. Velmi krásný a příjemný dobrý večer. My vás tady dnes vítáme v tomto kulturním domě na závěrečném plese, nebo dnes na závěrečném věničku základního tanečního kurzu, který tady zde probíhal v této taneční sezóně, nebo v příští taneční sezóně. Účastníci tanečního kurzu si pro vás připravili krásný slavnostní nástup, který zahájíme dnešní večer. Je nám ctí, že vás tu můžeme přivítat v takto hodném počtu. Věřím tomu, že dnes večer s námi budete všichni tančit. Teď už bych předal slovo tady za nás, kapele Blackjack, která nás doprovází na každé prodloužené a dnes na závěrečné věnešku, aby zahráli úvodní skladbu, aby jsme si mohli pozvat na taneční parket, všechny taneční parket.
I vás, absolventy už tanečního kurzu, vítáme zde na tanečním parketu, protože dnes je to hlavně váš večer. Prošli jste přes všechny základní tance, které jsme se zde učili. Všichni umí úžasně tančit. Dnes večer to budete něco s nimi vyzkoušet. A my věříme, že do života vám to bude hodně platné a že to využijete na plno společenských akcích. Thank you.
Pánové, odpěte dámy na místo, ať se můžou odložit tu krásnou květinu.